Dámy a pánové, představuji vám pána země, vody, vzduchu, pána chladu i tepla, mistra černé bílé magie, kouzelní alchymikus. Pustujte dál, některá kouzla mohou být velmi nebezpečná. Najděte si nějaké pohodlné místo, tam už jste bezpečí. A teď se dobře dívejte, protože všechny magie, všechna kouzla a čáry bude provádět kouzelník. Kdo si pamatuje jeho jméno? Čarikův. Ne. Alchymikus. Správně, je to kouzelník Alchymikus. Přesvědčit, zdali jsou nám elementálové příznivě naklonění. Ale já v každičkém svém chloupku cítím, že by to dneska šlo. A tvým chlupům, kočičím se nedá věřit. Magie to není nějaký podfuk, to je exaktní věda. Jenže já jsem kočka, tomu všemu černá kočka. Každá kočka si umí spojit s nebeskou sférou a rezonovat s okultními silami. Se na to zeptejte Schrödingerovy kočky, ta vám to potvrdí. Kočka má pravdu. Určitě by to šlo. Zkuste to. Vy to dokážete. Opravdu? Ano. Mám to zkusit? Ano. Jste si jistí? Ano. Dobrá, ale nejprve se vědecky přesvědčíme, zdali jsou nám elementálové naklonění. Na to tady máme
nějaké přesné přístroje. Tak co říkají ti ementálové? Situace se má tak. Saturn se zamotal do svých prstenců, odvrátil tvář od Pluta a vyslal tenký paprsek směrem k Jupiteru stojícímu v opozici s Marsem. Venuše se zahalila do neproniknutelného závoje a zcela splynula s mlhovinou v Andromedě. Země! Ta se otřásá pod tlapami honících psů, ukusujících vlasy Bereniky! A co z toho vyplývá? Se taky bojím. Z toho vyplývá, že nastal příhodný čas na stvoření bytosti ženského druhu. Super, a stvoříš ji hned teď? Stvořím, Tantalino, ale teď musíš ustoupit i ty. Toto kouzlo je opravdu velmi nebezpečné. Budu muset otevřít chřtán těch nejsilnějších sil tohoto i onoho světa. Kdo nezná všechny zákonitosti věd pozemských i nepozemských, toho ten chřtán spolkne. Nejprve vytvořím mlhu, která poskytne jemný materiál pro tělo nové umělé bytosti. Teď zapálím všemocný, tvořivý oheň. Už můžu jít pryč? Můžeš, Tantalino. Představuji ti Market. Ahoj, Marketo, já jsem počkala... Ale počkej. Ještě celá křehká a jemná, vazby jeho těla nejsou zcela konstituovány, svými drápky by si celou potrhala. A to bude pořád taková nekonstituovaná? Myslím, že už je dost pevná, už jí můžeš podat tlapku. Ahoj, Marketo, já jsem kočka Tantalina. Ahoj, Tantalino. No, mluvení ještě moc dobře nejde, ale myslím, že se to brzo spraví. Co se to tady vloupal do mé ohnivé říše? Jaký opovážlivé tady zachází s plamennými silami, které přísluší jen mě, draku plameňákovi? Proboha, zdá se, že nám elementálové nebyli nakloněni. Otevřel jsem bránu, která měla zůstat zavřena. Když se nikdo nepřiznal, sežeru vás všechny! Markétko, Tantalino, utíkejte pryč! Jo, ale co bude s tebou? Já se ho zbavím nějakým strašným kouzlem! Vida! Žádné kouzlo připravené nemáš! A teď okusíš, že není dobré zahrávat si zlovně! Ale třeba už je sežraný. To ne. Drak je Lenok.
Určitě alchymika odnesu do svého doupěte. A teď tvrdě spí. A jak znám draka, to bude trvat i týden. A tak to by mohl mistr utéci. No, plameňák ho určitě dokonale uvěznil, sám neuteč. Ale my dvě mu přijdeme na pomoc. Znám takovou jednu čarodějnici, to taká bába stará, ale určitě nám poradí. Tak až si odpočíneš, půjdeme k ní. Ale prosím tě, na odpočinek není čas, jdeme hned. Jakými blafy zase? Opadne spíš, to pohledaný kouzel. Slyšíte, jak
nám ho vyhodit. Ale dříve. Chceš hrát a pochytat myši, jo? Co to je za divný úkol? To mi je každá kočka, ale není to žádná odměna. Já jsem čekala nějaký pořádný úkol, co zvládnu já, jakožto kouzelníková kočka. Tak nepochytáš? Ne. Dobrá tedy, tak mi přinesete 3 vlasy. 3 vlasy? Na co 3 vlasy? Teď já mám vlasů na hlavě spousty. Já nepotřebuju takové vlasy. Já chci kouzelné vlasy. Dobře poslouchejte a zapamatujte si. To poslouchám kočičíma ušima a ukládám kočičíma. Já taky poslouchám. My také posloucháme, ale nic si pamatovat nebudeme. Nerušte. Tím prvním vlasem se musí dát psát jako tuškou. A teď vlasem se přece nedá psát. Ten bude psát. Ten druhý bude hnědočervený a bude svítit modrozeleně. Tak hnědočervený vlas může být, ale že by vlas uměl svítit a ještě modrozeleně. Je kouzelný, tak bude svítit modrozeleně. A ten třetí bude štěkat. A ty vlasy neštěkají. Tak ten štěkat bude. Tak už běžte a bez vlasů se mi nevracejte. Co jsem asi měla nebýt pochytat a požrát ty myšky? Tantalino, kam vlastně půjdeme? Já třeba tam vůbec nevím. Nevím, kde se takové vlasy dají sehnat. Ale určitě to bude někde hodně daleko. Proto mám s sebou plato a všechny potřebné knihy. Máš? No a nemáš ho těžký? No mám. Ale co se dá dělat, když chceme zachránit kouzelnou kočku? Kde já ho na chvíli ponesu? Ne, to nejde. Tvůj organismus bije moc. Teď si nespoň, jak to ten alchymikus říkal, mohlo on typu cosi a mohlo by se porouchat. Raději se dívej kolem sebe, jestli neuvidíš něco zvláštní. Já vidím lépe ve dne, ale ve dne jsou tvoje oči lepší. Tak já se rozhlídnu. I've been watching you a la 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 long, a la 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 long, lonely long, long, long. Come on, a la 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 long, a la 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 long, lonely long, long, long. Hey, standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you, boo boo, for a little while. But before I make my move, my emotions start running wild. Ale ti sem. Motýlci, určitě letáte celým širým světem a všechno jste viděli. Hledáme a potřebujeme radu. Tak se ptejte, co víme, to poradíme. No, my hledáme 3 vlasy. Máš sama vlasů spoustu. Ale my nehledáme obyčejné vlasy, my hledáme takové speciální kouzelné vlasy. První vlas musí psát jako tuška. Ten druhý, ten musí být takový hnědočervený a svítit takhle modrozeleně. A poslední vlas musí štěkat. Takové vlasy jsme asi nikdy neviděli. Tak to budeme dělat. Jestli takové vlasy existují, tak ví o nich jen děd vševěd. Pojďte, odvedeme vás k němu. I've been watching you a la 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 long, a la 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 long, lonely long, long, long. Come on, a la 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 long, a la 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 long, lonely long. Ale nám se bude hodit.
Co je to tady za námus? Dobrý den, přede vše věde. Dobrý den. Tohle je dobrý den, když mě budí takové hromovití? A co jste vy dvě vůbec zač? Proč mě budíte? My potřebujeme radu. Radu. Na rady já nemám čas. Já mám spoustu práce. Já musím dělat... Co já to vlastně musím dělat? No tak když nevíš, tak nám třeba napřed porad a pak se vzpomeneš. Ne. Nejdřív budu vzpomínat. Ekorát, kdyby mě ta paměť tak netrápila. To tady byla taková paní a ta mě nakazila strašnou nemocí. Myslím, že nějak odskla. Jo, tak to já vím, to byla princezna Skleněnka ze Skleníkova. Ale žádná princezna to nebyla, byla to úplně obyčejná paní, taková... Tak já vím, mám to jméno na jazyku. Ukaž. Ale nic tam nemáš. Mám, byla to Marie Curie Sklodowska. Sklo má ve jméně. Tak ta to určitě nebyla. Byla to taková... No vlastně on to byl pán. Jmenoval se tak nějak Odr, nebo Odh. Pán Odr, nebo Odh. No. Samozřejmě. A už si vzpomínám. Alzheimer to byl. Aby ho všichni hadi už tkli. Hadi. Hady musím dělat, hady musím tvořit, bo hadů je na světě málo. No, a když ti pomůžeme, aby ti šla práce rychleji, tak nám potom poradíš. A vy byste to uměli? Já to určitě umím. Já jsem Kozáníková kočka. Přeci. Tak se od toho puste a... Já budu ještě chvíli přemýšlet. Kolik tu děláme hadu? Čtyři hady. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak, nejdříve? Vodička. Průhledná vodička. Měřeně. Tak, tajná suspenze. J.R. Dále nějaká barvička? Růžová, modrá, oranžová. A poslední? Přírodní. Necháme přírodní. A nakonec? Teď? Fialový jed. Začínám je to děsit. Potřebujeme vlas, kterým se dá psát jako stužku. Tak to je jednoduché. Ten je ale těžký. No protože je z olova. A co dál? Tak potřebujeme vlas, který je hnědočervený jako tvoje fusy a svítí modrozeleně jako tvoje bačkory. Její skořínka, ale je to... No, hnědočervený je, ale nesvítí, já nic nevidím. No, ale umí svítit. A ten třetí vlas? Ten je ze všech nejpodivnější. To je vlas, který štěká. No a ještě mi tady jeden zbyl, naštěstí to je jednoduché. Tenhle je z hliníku. No jo, ale... Ne, je úplně sticha, neštěká. No, protože to neumíte. A naučíš nás to? Já jsem Petra, já jsem Kozáníková kočka.
Já vás nebudu nic učit. Tady, vemte si tu knihu a přečtěte si to, všechno to tam je. Ale to vám povídám. Některá kouzla, která tam najdete, jsou velmi nebezpečná. Mohla by vám ublížit, vám, mě, celému světu. Proto se to všechno naučte na spaměť a pak tu knihu zničte. Hlavně, ať se nedostane do rukou té babě čarodějnici. No a pak taky drakovi. Ale víte co, už jsem strašně unavený. Jak ví o drakovi, když jsme vůbec o něm nic neříkali? A třeba je opravdu vševědoucí. Tak já ho zase zbudím a zeptáme se, přemůžeme plameňáka, osvobodíme kouzelníka a uvedeme všechny věci do pořádku. Víš co, radši ne, já se ho přece jenom trošku bojím, on pak vypadá nemocný. Víš co, necháme ho spát, odjedeme tiše a pěšky. Počkej. Mám. Knihu sice máme, to je pěkné, ale jak to s těmi hlasy uděláme, pak nevím. Tak si to tam přečteme. Jak přečteme, co pak ty umíš číst? No samozřejmě. Jak to, že umíš číst? Jak jsi to naučila? Kdy? No, při stvoření jsem přece z té nejjemnější kosmické mohovy. Tak hledej. Třeba tam je návod i, jak vyznáme na draka. Já se podívám do rejstříku, jo? Helenu líbá na koleno Rulova sice za Franček. Tady to není. Ne. O, slečno, si měte tež pod prsenku. Tak to jde. Dračí smyčka, podívej, dračí smyčka. Dračí smyčka? Dračí smyčka. Dračí smyčka. Máš kus provazu, já ti ji ukážu. Podívej se. Vemeš provaz, obmotáš si ho kolem pasu, abys měla pevný konec pravé ruce a pohlý konec levé ruce. Hora vytvoří jezero. Z jezera se vynoří drak. Tak. Obtočím princeznu. Stáhnej se do jezera. A dračí smyčka je hotová. Ukáž, já to zkusím na tém konci. Jak jsi to říkala? Tady je ten obrázek, podívej. Jo, takže obtočí provolec princeznu, drak stáhne k sobě do jezera. No vidíš to, a dračí smyčka je hotová. No jo, že to je asi na vodní draky, zatímco potřebujeme to. Etavého, ale to není vůbec na drak, je to užitečný úzel. Ale bojí s tím plameňákem nám musí pomoct čarodejnice, víš? Že ta baba je naproklatá, nám nepomůže, když jí nedoneseme fungující vlasy. A tak třeba to tady taky je. No tak se podívej. Podívám. Jo, podívej, vlas svítící. Je to tam? Vlas štěkající a vlas píšící. Je to tady. Je to tam všechno. A budeš to u mě? Tak už jsem se to naučila, můžeš k němu vrátit do batohu. Fíha, no nemůžu. Jak to říkal dětče, všecko se to naučte na spaměť a potom tu knihu zničte. Takže já se o to postavím. Dobře, no. Bezedná bedínka. Bezedná bedínka. Tak, zlatá cindrička. Kniha je zničena a můžeme k čarovu. Jdeme za ní. Jedna myší neumí, jedna myší neumí. Ty myši jedny zpropadené, já už na to jednou přijdu. Už jsem si na něco vzpomněla. Počkejte, to bude úplně jasné. Výborně. Promícháme. A teď zapálíme a to budete vidět, co se bude dít. No, akorát to není jedna myši, ale elixír života. Ale já na to jednou přijdu, nebojte se. Dobrý den, čarodějnice. Dobrý den. Vy se mi opovažujete přijít na oči? Jo, neseme ti totiž ty vlasy. Přesně takové vlasy. Ty vlasy, jo? No tak to teda oni určitě byli u dětka Vševědka. Protože ten dědek jeden starý prachnivý, když se se mnou rozvedl, tak od té doby radí na potkání kde komu. Nevadí, kde je máte? Počkej na batohu. Jo, tak tažte. No moment, neštrkej ruce do cudího batohu, to se nedělá. Ne, vy tam sama, víš? Jsem zvědavá. Tady máš
očko. Nějak vám trvá. No, tak podívej. Tak tímhle vlasem, tímhle se dá psát jako s tuškou. Tímhle vlasem, jo? No, samozřejmě. No tak je takový těžký, ale že by se s ním dalo psát, tak to pochybuju. Hej, kočky, neseďte tam jako přibité, přineste mi nějaký papír. Kočky, už se třeba poplete na myši. Kočky, ještě kočky, abych tady měla. Dej s tím, to pohyb. Pohyb, tady to dej. No, opravdu se s tím dá psát jako s tuškou. No. Dobře. A co ten druhý úkol? Tenhle vás je zničený a svítí modrozeleně. Tenhle jo, pěkný kudrnatý, hnědočervený, ale já žádné světlo nevidím. Ale protože nevíš, jak se to dělá. Červenice to neví. Ty to snad víš? Tak se dívej. Kočka mi pomůže. No tak to jsem drže kočka. No, tak to jsem zvědavá, nesvítí, nevím. To... No, modrozelené, Tak dobře, uznávám, že to teda svítí. Ale na ten třetí, na ten jsem zvlášť zvědavá. Tenhle umí štěkat. Co pak vlas umí štěkat? Nebude štěkat. No, tak se ale podívej. Nebude. Dám ho tady. Zaliju. A neštěká. Ale ty jsi netrpělivá. Takový vlásek tenký se musí hluboká nadechnout, aby potom vypustil štěk. Hehehe, neštěká. Dobrá tedy, musím uznat, že jste se ukouzlili. Za to vám dovolím odejít a nic vám neudělám. Jak nám dovolíš odejít a nic nám neuděláš? Chtěla jsi tři vlasy? Máš tři vlasy, úkol jsme splnili, tak se jdi do práce a uvaž nám lekvar na draka. Na draka žádný lekvar neexistuje, vy jste ale naivní. Na jeho neplatí vůbec nic. Jak nic? Nic. My jsme se tak snažili, až tu děda Vševěda jsme byli a ty nás takhle podvedla? Nepodvedla. Říkejme tomu malý žertík. Malý žertík? Říkaj malý žertík. Já znám taky takový malinký žertík. Neumíčil mě Vševěd. Ha. Helium. Marketko, nezačínej si s čarováním. Neon. Ne, to neříkej. Sadím se o svůj ocas, že se toho čarodějnice bojím proto, že neví, co to znamená. Argon! Počkej, už jsem si vzpomněla. Super, ty jsi vzpomněla, když jsi do práce hodla lektvar na draka. Na draka žádný lektvar neexistuje, kolikrát vám to mám už říkat. Kretom! Na draka žádný lektvar neexistuje, ale existuje jiná možnost. Jaká? No, drak se zamiloval a chce se ženit. Dračice Pirulina, krásná dračice, ale náročná. Vezme si draka jedině tenkrát, když přinese nějaký hodnotný dar. Třeba kus zlata, nebo co já vím. A jestli to zlato přinesete drakovi, tak možná, že vám za to kouzelníka dá, ale to byste ho museli dobře přemluvit. No tak vidíš, stačilo vyjmenovat nějaké vzácné plyny a na Xenon a Radon jsem se ani nedostala. To mám štěstí, že jsem nasadila svůj ocásek proti tomu tvému. No ale to nám stejně nepomůže, protože my vezmeme zlato. Prosím, já jsem si poradila s čarodějnicí, tak si poradím i se zlatem, ne? Čarodějnice prohrála. Už toho mám dost. Vy myši jedny darebné. Jenom tady ty dvě odejdou, tak si to s váma už vyřídím a budete vidět. No to teda nevyřídíš, protože myšky půjdou s náma a budou nám pomáhat.
se budou. Slyšíte ji? Nechoďte, pro koho bych vařila ten jed? A potom, když to je samý žert, když vás necháte kočce zežrat za prvním rohem. A já hodně myši nejím. Ne. Marketka mi dává dostatek lepšího jídla. A vám tam taky nějaké dobré pamatky. Ať dáme pařeníčka. Přece nechcete až do smrti papat jakési nechutné hnusy, blafusy, odpadné pokusy. Pojď. Tak my jdeme a budeme pomáhat. No a ten první vlás, ten si taky vemu. Ten je neumíš psát. Jaže neumím psát? Jaže neumím psát? No počkej, já si to s tebou ale vyřídím. No to teda nevyřídíš, že si se k Markéce přiblíží. Jestli zacucháš jediný záhyb její kosmické mlhoviny, tak já to vybrachu oči z hlavy. Já to nemyslím jako že. Prachy mám pořádně ostré. Tak si vente všechny ty vlasy a zmizte, protože příště už budu chytřejší. Nebudeš. No, ty Tantalino, neměli jsme si radši na cestu do Dračího doupěte vzít místo myší oslíky? Jak to myslíš? No ty myšky jsou takové malinké, jak donesou všechno to potřebné pozemnické vybavení? Jsme sice malé, ale šipko. Nebojte se, všechno bude u doupěte včas. Až nám dá signál, podáme vám všechno, co budete. Já vám věřím, ale musíte se snažit. Když nebudete správně pomáhat, tak se nám ta lec nepodaří a drak nás sežere všechny čtyři lajst s našima chlupama. Tak. A teď nějak musíme vymyslet, kde najdeme to zlato. No, nemusíme. No, tak chci si dát plamen. No zlato, ale nemusíme přece kvůli tomu hledat. Tak, chceš mu dát zlato, které nemáme. Hledat ho nemusíme. Tak teď tomu vůbec nevím. Já to ti zařízím, aby to zlato pršelo v tom dalším doupěti. To jde? No jasně, jsem to přečetla v té knize, kterou jsme zničili. No tak to jsem sama zvědala. Jdeme. Jdeme, Myšky, jdeme. Ale. To je mi ale krásná náhodička. Tady mám docela dobře uležený hlavní chod. A teď mi přišel. Předkrm! A dortík! Ale to bys udělal velkou chybu, kdyby si nás jako jen tak sežral. No, my totiž pro tebe něco máme. No, ono to vlastně není přímo pro tebe, ale je to pro tvoji pirulinu. Ohoho! No, pirulinu mi nesahejte! To je pouze moje, milované dračice! Ale to my víme, ale když jí nedáš, jak si nějaký hodnotný svatební dár, tak ona tě nebude chtít. Tak žádné caviky a ten tip. Ale dáš nám za to kouzelníka a živého a nezraněného. No to si ještě musím pořádně rozmyslet. Docela dlouho mi trvalo, než jsem ho správně nakořenil. Tak rozmyšlej a my ten dar dáme mezi tím jinému drakovi a ten pirulinu převeme. To? Stejně lepší dar nevymyslíš. Ať tě ani nenapadne! A tak to mě tedy napadne. Tak dobře, dostanete kouzelníka, ale pěkně tlapy do tlapy. Tak jednoduše to nepůjde. My ten dár tady tak nějak ještě nemáme. Jak nemáte? Jak nemáte? Nesnažte se mě oklamat! Já nejsem tak hloupý, jak vypadám. Dár tady před tebou samozřejmě hnedka vyrobíme, ale na tu výrobu potřebujeme kouzelníka. To se mi přestává líbit. Ale my ho skutečně potřebujeme. Kočka je mršná, ale slabá. Já jsem z mlhoviny, jediný kouzelník je dostatečně silný na to, aby vyrobil ohromný dár, kterým pirulinu okouzlíš. Dár? Tak prozrať, jaký dár chystáš? My zařídíme, aby tady pršelo zlato. Jako? Tady? Bude pršet zlato? Tak dobře. Rozvažte si kouzelníka, ale pamatujte, stejně bych vás dokázal všechny pochytat, kdybyste chtěli utíkat. Myslíte, že něco dokážeme? Neboj se, to je zpravené. Pane, tak jak byste si nebudli zahrávat. Jsme připravené úplně na
všechno. Tady taky. Ale už to trvá nějak dlouho. Blzy mi dojde trpělivost. Si musím trošku protáhnout ty nakořeněné kosti. No, a my hned začneme organizovat práci. Míšky, zařízení. Co je za tohle? To jsou moje pomocnice. Kočka má myši jako pomocnice. Já snad puknu smíchy. Tak si pukni, aspoň nebudeš potřebovat žádný svatební dár. To pozor. Zas moc tak pokrutý nebudu. A šup šup do práce? Nebo si na vás mrstu? No tak se dívej, stačí na to tenhle jediný vás? Na to zlato? Šup šup. Opravdu! Prší mi tady zlato! Teď už mě Pirolína, dračice moje milovaná, určitě neodmítne. A zvlášť, když k tomu připravím chutnou svatební hostinu z kouzelníka, bronzové holčiny, kočky a dvou myší. To snad nemyslíš vážně, ty kmoč! Slyšel jsi, že nám dáš kouzelníka? Lhal jsem. Neutečete! A když utečete, tak ne, daleko. Já se musím pořádně nadechnout, abych z úst vypustil plamen, to je správné, jo, velikosti. Pečínka musí být řádně propečená. Myšky, suroviny, naháří si pastu. Pirolína si musí pochutnat. Ale je náročná. Teda, Marketko, vidím, že jsi opravdu připravená úplně na všechno. No. Panečku. To zhasklo. Co to je? Co to je? To mi znehodnotí celé moje tělo. A pak bych se nemohl před Pirolínou ukázat. No nic, hlavu na to, beru zlato a letím pryč. Pirolíno, dračice moje milovaná, podívej, co ti tvůj plameňáček nese jako svatební dár. Pirolíno! Co jsme odhadnali, to ano, ale viděli jsme, jak to dopadne, když si někdo nezodpovědně zahrává na veřejnosti s ohněm. No tak, zahrával jsem, no. Ale kvůli komu? Kdo chtěl nějakou opatrovatelku? No, ale ty jsi to měl vědecky ověřit u těch elementálů, jestli jsou příznivě nakloněný, jestli můžeš ten chřtán otevřít a to se samozřejmě nějak... Ověřil jsem to všechno. Ale blbě, tak jsme viděli, jak to dopadlo, když jsi to tak jako ověřil, to měl hypotézu. Komu tím prospějete, že se tady hádáte? Jo, myšky mají pravdu, že? Plameňák utekl, bude se ženit, my jsme všichni přežili, tak vlastně všechno dobře dopadlo. No, tak jdeme domů. Já jsem to radil.